točíte hlavou? Snad nelitujete toho, že jste se mi zaslíbila, když jsem tolik naléhal. Jak bych mohla, ale bojím se, že vás mám ráda víc, než bych vlastně měla. Když mě máte ráda, tak čeho se bojíte? Bojím se, co tomu řekne tatínek. A především se bojím vaší nestalosti. Podezírejte mě ze všeho, jenom ne z toho, že vás zradím. Na to vás mám příliš rád. To říkají všichni. Nemužte mě bez příčiny, dokud mi nedopřejete trochu času, abych vám nejednou, ale 1000krát dokázal, jak to s vámi myslím. Člověk tolik věří, když má rád. A já vám věřím, že byste mě nedokázal oklamat. Jen z lidských řečí mám strach. Proč? Kdyby vás každý mohl vidět mýma očima, pak bych se neměla čeho bát. Stále si v duchu představuji to úžasné nebezpečí, při kterém jsme se seznámili. S jakým sebezapřením jste se vrhl do vln a nasadil svůj život, abyste zachránil můj. A nyní, z lásky ke mně, jste se vzdal svého postavení a přijal u tatínka místo sluhy, jen abyste mi mohl být na blízku. To mě přece ospravedlňuje, že jsem se vám zaslíbila. Ale omluví mě to taky v cizích očích. Váš otec se sám postará o to, aby vás před každým ospravedlnil. To, jak se chová ke svým dětem, by ospravedlnilo i horší věci. Nezlobte se, Eliško, ale dobře víte, že je to tak. Jen co najdu své rodiče a já je najdu, nebude těžké získat od nich požehnání. Když od nich brzo nedostanu zprávu, půjdu je hledat sám. Nechoďte pryč, Valéry. Raději se hoďte zavděčit tatínkovi. Co pak jsem ho neuhranul natolik, že mě musel vzít do svého domu? Málo se vnucuji, málo mu podlézám, až se sám divím, jak se mi to daří. No a proč se nepokusíte získat také mého bratra? To nejde. Otec a bratr jsou takové protiklady, že je nemožné získat si důvěru obou dvou. Ale vy, Eliško, vy s ním promluvte jako sestra s bratrem. Ale já nevím, jestli se mu dokážu svěřit. Eliško, Ano. potřebuji s tebou mluvit. Musím se ti s něčím svěřit. A s čím? Se vším v jednom slově. Miluji. Miluješ? Ano, miluji. Já vím, že jako si musím poslouchat svého otce. Vím, že se nesmím nikomu zaslíbit bez jeho svolení. On vidí mnohem lépe, co je pro nás dobré a my musíme věřit jeho prozíravosti a ne našim vášním, které nás strhnou do propasti. Ale má láska je hluchá a nechce nic slyšet. A ty ses už zaslíbil s tou, kterou miluješ? Ještě ne, ale udělám. A nepokoušej se mi to rozmluvit. Nevíš nic o tom, co láska dělá se srdcem. Ty jsi tak strašně moudrá. A kdo je ta, kterou miluješ? Nedávno se přistěhovala do naší čtvrti a kdo jí spatří, musí se do ní okamžitě zamilovat. Jmenuje se Mariana a bydlí s hodnou starou maminkou. Všechno jí sluší. A přitom má tak neodolatelnou jemnost, tak strhující dobrotu, tak okouzlující, kdyby si jen mohla vidět. Stačí, že slyším tebe. Zjistil jsem si, že na tom nejsou dobře. Představ si, jaké by to bylo pomocí ze stísněných poměrů. Tak jistě chápeš, že mě trápí, že je mi to kvůli otcovi lakotě odepřeno. Chápu tě až příliš dobře. No, čemu jsou nám naše peníze, když se k ním dostaneme teprve, až když je nebude moct vůbec na nic užít? Viděl to svět, aby někdo tak nelítostně škudlil na vlastních dětech? U někoho musím dělat dluhy, abych uhájil holé živobytí, abychom se doprošovali od chodníků, když chceme chodit oblečení jako lidé. Prosím tě, zeptej se otce, jak by se díval na moje city. A jestli bude proti nim, tak s ní uteču. Proto už teď sháním půjčky, kde se dá. A jestli ty jsi na tom stejně jako já, tak ho tu nechám oba dva. Pojď pryč, ať si to dopovídá v klidu. Ven, povídám, ven! Ticho! Nevidím si šmatáku zlodějská! Tak zlýho dětka jsem ještě neviděl. To říkáš? Proč mě vyháníte? To víš, zrovna tobě se budu zpovídat, proč bys než tě přerazím! Co se vám udělá?
Chce, abys šel. Mladý pán poručil, abych na něj počkal. Jdi na něj počkat na ulici. Mém domě nebudeš trčet jako píka v hroji. Do mě špiona, který všude slídí, hltá můj majetek a všude je čmucha, kde by to ukrad. No jak chcete, aby vás někdo okradl? Všechno máte zamčené a ve dne v noci u toho stojíte stráž. Budu si stát, kde budu chtít. Proboha, jestli tuší něco o mých penězích. Byl z toho rozhlašovat, že mám v domě schované peníze. Vy máte doma schované peníze? To jsem neřekl, ty lotře, právě že nemám. Teknu. Nám se tě, jestli by si nebyl ze samé špatnosti schopen to rozhlašovat. Jestli máte nebo nemáte, nám stejně může být chutná. Co? Ty se tady budeš každově kecávat? Myslíš si přirazem? Mluví tužu? Počkej. Už mi neodnášíš? Co bych vám odnášel? Sem pojď. Ukaž ruku. Máte? Tu druhou. Tu druhou? Všecky. No tak si je sněste. A jiné nemáš? A nestrčil jsi něco do kalhot? Sami do nich podívejte. Široké kalhoty jsou jako dělané pro přechovávání kradených věcí. A já bych navrhoval za ně věšet. Ten by si zasloval, aby ho někdo okradl. To říkáš, koho okrást? Si myslím, že byste se měl poštárat všude, jestli se vám náhodou něco neukradl. Pak ty udělám. Mor na lakotu a na lakomce. To povídáš. Co si povídám? To řekl o lakomcích. Mor na lakotu a na lakomce. O kom to mluvíš? O lakomcích. A kdo to jsou ti lakomci? Na rybáce a lovci. Ale koho ti myslíš? Proč vás tak zajímají? Já dobře vím proč. No snad si nemyslíte, že jsem myslel vás? Myslím si, co si myslím, ale chci, abys mi řekl, ke komu jsi mluvil, ty si to řekl. Tak jsem to čepici. Abych něco neřekl tvý hubě. Vy mi chcete zakazovat, abych proklínal lakomce? Ne, to ne. Ale zakážu ti žvanit a být drzý a už mlč. Já nikoho nemenuju. Jestli ještě překneš, tak tě skluču. Já jsem vám nic neukradl. Určitě ne. Na mou duši. Tak táhni ke všem čertům. Tomu říkám pozdravení. Těch pálí aspoň to svědomí. Dám se tady plete zaregá. To není maličkost mít do mě takové peníze. Člověk má co dělat, aby našel celkem slušný úkryt. Na pokladny se nespoléhám, jsou mi vždycky příliš podezřelé. Je to vnadidlo pro zloděje, to první, po čem jdou. Ale stejně nevím, jestli jsem udělal dobře, že jsem těch 30 000, co mi včera vrátili, zakopal na zahradě. 30 000 do mě a bezlatně. 30 000. To je suma sumička. 30 000 bezlatně doma pro mě na zahradě. Já jsem rozradil. Já jsem, že jsem rozšířený myslel na hlas. Co je? Nic, tatínku. Jste tu dlouho? Zrovna jsme přišli. A slyšeli jste něco? Totiž to, jak jsem říkal, co to dala dnes práce, vydělat nějaké peníze a jaké by to bylo štěstí mít doma 30 000. Nechtěli jsme vyrušovat. Jsem rád, že vám to mohu vysvětlit, abyste si snad nemysleli, že já mám těch 30 000 a musel bych si stěžovat na špatné časy, jak jste prvé slyšeli. Vy si, tatínku, opravdu nemáte nač stěžovat. Není přeci žádné tajemství, že nejste chudák. Cože? Já, že nejsem chudák? To je lež! Prostá lež! Každý, kdo mě rozlišuje takovéhle řeči, je lumpadaleva. Nerozčilujte se, tatínku. Vlastní děti mě zrazují a stávají se mými nepřáteli. Ale co pak se váš nepřítel, když říkám, že nejste chudák? Hosty, takovéhle řeči a tvůj rozmařilý život způsobí, že jedné krásné noci přijdou zloději, aby mě podřezali, protože si budou myslet, že jsem celý ze zlata. Prosím vás, jaký já vedu rozmařilý život. Ještě se ptaj, co tvůj kočár, ve kterém jezdíš po městě. Jenom to, v čem chodíš, budí veřejné pohoršení. Hraješ si na škratice, ale to musíš mě svlékat, aby se toho nebylo vlékat. Já, že vás svlékám? A jak, prosím vás? Já nevím, ale kde bys na to jinak vzal? Kde na to beru, tatínku? Hraju. A protože mám ve hře štěstí, jsem živ z peněz, které vyhraju. To je chyba. Když máš štěstí ve hře, máš si ho vážit a hlíčkat a všechno, co vyhraješ, uložit na slušný úrok. Sadím se, že jenom to, co máš na sobě, nejmí za 20 dukátů. A
20 dukátů, to máme do roka, 3 pouhých 18 franků, 6 sů a 8 haléřů. No, to máte pravdu. Ale nechme to a mluvme o něčem jiném. Zdá se, že se domlouvají, jak by mi ukradli peněženku. Co si to tam dáváte za znamení? My jenom nevíme, který z nás dvou by měl začít jako první, jestli já nebo bratr. My vám totiž oba dva potřebujeme něco říct. Já vám oběma také potřebuji něco říct. Ale co my vám chceme říci, se týká manželství. Já vám chci říct, se rovněž týká manželství. Tatínku, Čeho se tak lekáš toho slova nebo toho faktu? Totiž manželství, jak byste mu mohl rozumět, nám oběma nahání strach. Bojíme se, že vaše volba bude v rozporu s našimi city. Ale nemáte se proč znepokojovat. Poslyš, znáš mladou dívku jménem Mariana, která bydlí hned vedle nás? Znám, tatínku. A ty? slyšela jsem o ní vypravovat. No a jak se ti, synku, ta dívka líbí? Je roztomilá. Co je její obličej? Září cudností a duchem. A její způsoby? Okouzlující. Takže by si taková dívka zasluhovala, aby o ní člověk uvažoval. Ano, tatínku. A že vypadá na to, že by z ní mohla být docela dobrá manželka. No jestli. Je v tom ovšem malý háček. Bojím se, že nebude mít tolik věna, na kolik by si člověk mohl činit nárok. Ale tatínku, kdo by myslel na věno, když si má brát tak skvělou dívku. Ale promiň, to zas ne. I když člověk se leda může říci, že si to s pomocí boží vynahradí na něčem jiném. Jistě. To jsem rád, že se na to díváš jako já. Svou počestností a roztomilostí si mě totiž získala tak, že jsem pevně rozhodl, dostane jen poněkud slušné věno, vzít si ji za ženu. No ne. Co je? Jste rozhodnut, říkáte? No ano, vzít si Marianu. Kdo? Vy? No ano, já. To Jeky. Já nevím. Dělá se mi černo před očima. Musím na chvíli pryč. Nic to není, když si rychle do kuchyně vypít sklenici čisté vody. Vidíš to? Má víc síly než buře. Tohle je celé rozhodnutí, pokud jde o mne. Co se tého bratra týče, určil jsem mu jednu dobu, na kterou mě upozornili dnes ráno. Tebe prodám za pana Anselma. Za pana Anselma. Za pana Anselma. Je to člověk v zralém věku, moudrý a dobrotivý. Není mu víc než nějakých 50. Každý mluví o jeho velké bohatství. S dovolením, tatínku, já si ještě nechci vdávat. S dovolením, dcerunko, já chci, aby si sem dala. Nezlobte se na mě, tatínku. Nezlob se na mne, dcerunko. Velmi si vážím pana Anselma, ale s vaším dovolením si ho nevezmu. Velmi si tě vážím, dcerunko, ale s dovolením vezmeš si ho ještě dnes večer. Dnes večer. Dnes večer. Tatínku, to neudělám. Uděláš? Neudělám. Uděláš? Říkám vám, že ne. Říkám ti, že ano. K tomu mě nedonutíte. Tě donutím. Valére. Dáme to na něm, jak nás rozsoudí. Tak dobře. A podrobíš se jeho rozsudku? Udělám, co řeknu. Platí. Pojď sem, Valére. Chceme, abys nám řekl, kdo z nás má pravdu. Dcera nebo já. Bezesporu vy, pane. Víš vůbec, o čem je řeč? No to nevím, ale vy nemůžete nemít pravdu, protože vy jste pravda sama. Chci dnes prodat za muže, který je stejně bohatý jako moudrý. Opět se mi do očí řekne, že ho nechce. Tak co tomu říkáš? Co tomu No říkám? ano. Totiž, Co? abych... No v podstatě s vámi souhlasím, pane. Ovšem, ona by vám mohla namítnout, že na ní tak trochu spěcháte. Jak to? Pan Anselm je skvělá partie. To je bezesporu pravda, ale trochu na ní spěcháte. Mé štěstí se nesmí pustit. Takové štěstí už mě nepotká. Je ochoten cítí bez věna. Bez věna? Bez věna. Tak to už mlčím, tady nezbývá, než se prostě podat. Těch peněz, co na tom ušetřím. Samozřejmě, ovšem mohla by vám namítnout, že manželství není žádná maličkost, že to znamená být šťastný nebo nešťastný po celý život.
že neměla dostatek času si pořádně rozmyslet, než vstoupí do manželství, které by mělo trvat až do smrti. Bezvěna. Samozřejmě, ale bude spousta lidí, kteří vám budou tvrdit, že v takových případech by se mělo brát v potaz dceřinový mínění, protože taková veliká nesrovnalost věku a povahy bývá v manželství příčinou mnoha mrzutých nesrovnalostí. Bezvěna. Samozřejmě, ne, že by bylo málo otců, kteří by nikdy neobětovali dceřino štěstí ve svůj prospěch, kteří hledí pouze na to, zdali se mají milenci rádi nebo ne, protože to je jediný základ šťastného a spokojeného manželství, kteří... Bezvěna. Samozřejmě, tomu se nedá prostě než odolat. To slovo zaspe ústa všem. Ševčeka psa, no se nikdo nedobývá na moje penízky. Tropíte si se mě blázni, Valére, že mu říkáte takové věci. Ale dělám to pouze proto, abych ho nedráždil a lépe se dostal k cíli. Kdybych mu odporoval, všechno bych pokazil. Dělejte, že s ním souhlasíte a dokážete víc než... A co ta svatba? Něco vymyslíme a přikazíme jí. Ale vždyť má být už dnes večer. Tak dělejte, že jste nemocná. Nic to nebylo, zaplať bábu. Kdyby bylo nejhůř, utečeme spolu a jestli je vaše láska, krásná Eliško, natolik vytrvala. Ano, slečno, dcera je otci zavázána bezpodmínečnou poslušností. Jakmile se objeví ten veliký důvod, bezvěna, musí být ochotná vzít si kohokoliv, koho jí otec dává. Výborně, bylo skvěle řečeno. Promiňte, pane, že jsem se nechal tak unést a že si troufám vaší dceři takto domlouvat. Schvaluji to a dávám ti na ní neomezenou moc. Jen si utíkej. Poskytuju mu veškerou pravomoc, kterou na tebou mám jako tvůj otec. A očekávám, že uděláš, co ti řekne. A teď mi zkuste odporovat, pane. Půjdu za ní a budu pokračovat v lekci. Ano, prokážeš mi velkou laskavost. Nesmí se jí povolovat. Dělej, jak myslíš, teď musím do města, ale hned se zase vrátím. Ano, peníze jsou nejvzácnější věcí na tomto světě. Chce-li se někdo obětovat a vzít si vás bez věna, nemáte se na nic ohlížet. V tom je všechno, bez věna. To je ale znamenitý chlapec. Šťastný pán, který má v domě takového sluhu. Darebáku, kde ses zase potloukal? Nenařídil se si, Nařídil, ale máš podle tesně vyhodil až na ulici, divně nesloukl. a pořídil si. Hoří víc než kdy předtím. Co jsme se neviděli, zjistil jsem, že tatínek je můj sop. Váš otec se zamiloval? Já jsem co dělat, abych před ním zatajil, jakou mi ta novina dala ráno. No tak proč mu rovnou neřeknete, že jí máte rád? Bych ho zbytečně nedráždil a mohl překazit svatbu, kdyby bylo třeba. Co ti řekli? Jo, to je neštěstí, pane, stát se dlužníkem. Musíte se připravit na nejhorší, když padnete do rukou lichvářů. Tak z toho nebude nic. Počkejte, náš pan Šimon, zprostředkovatel, přece slíbil, že pro vás udělá všecko. A sežene mi těch 15 000. Sežene. Když splníte pár nepatrných podmínek. Mluvil jsi aspoň s tím člověkem, co nám ty peníze půjčí. To nejde jen tak. Tento tají ještě víc než vy. Nechce říct ani své jméno. Ale sejdete se s ním dnes odpoledne v najatém pokoji, aby se přímo vás mohl zeptat, v jakých žijete poměrech a z jaké jste rodiny. Ale myslím, že nebude dělat drahoty, jestli s ním, kdo je váš otec. A hlavně, že mám podíl po matce, který mi nikdo nemůže vzít. Tady je několik úvodních článků, které sám nediktoval zprostředkovateli a máte si je přečíst ještě před zahájením jednání. Do toho. Za předpokladu, že se půjčovateli dostane náležitý záruk a že půjčovatel je zletilý a z rodiny jejíž majetek je značný, solidní, dobře zajištěný, nepochybný a nijak nezatížený, sepíše se řádný a právoplatný dluhopis, a to před notářem, který budíš osobou jak jen možná seriózní a kterého si za tím koncem vybere půjčovatel, jako ta smluvní strana, která má největší zájem na bezvadné vyhotovení řečeného dokumentu. Proti tomu si nedá nic namítat. Nechtěj pak zatížit své svědomí nějakým pomyšlením. Nehodlá půjčovatel za svou půjčku žádat víc než pouhý 1 halíř 18. No to je slušný člověk, to si opravdu nemáme na stěžovat. Svatá pravda, ale poněvadž řečený půjčovatel toho času nemá v hotovosti částku, o kterou jde, je nucen vypůjčit si od osoby třetí, a to při sazbě 1 haléře z 5. Je slušné, aby řečený půjčovatel hradil i tento úrok, samozřejmě bez újmy práv a nároků půjčovatelových.
jelikož ten přece jen je ochoten si v jeho zájmu vypůjčit řečenou částku. Čortu, co to je za žida? To je víc než 25%! Svatá pravda. Musíte si to rozmyslet. A co si mám rozmýšlet? Potřebuji ty peníze, tak na to musím přistoupit. To jsem já také odpověděl. To ještě není konec. Už jenom malinký dodateček. Z požadovaných 15 000 franků může půjčovatel hotově vyplatit toliko 12 000. A za zbývající 3 000 přijme vypůjčovatel svršky, cennosti a ozdobné předměty, které jsou sepsané v připojeném seznamu a které půjčovatel ocenil dle svého nejlepšího vědomí a svědomí, co možná nejmírněji. Co to má být? Za prvé, jedno lůžko o 3 nohách. Co? K tomu 6 židlí o 3 nohách, jedna přikrývka a jedna závěsná nebesa na způsob opršeného cirkusového stanu. Co chce, abych s tím dělal? Dále tady jeden ručně vázaný čaloun s četnými milostnými výlevy ze života lidu venkovského, jeden velký ořechový noční stůl a 3 prasklé žárovky, které svítí jenom ve čtvrtek a v dubnu. Dále tady máme 3 muškety a jedna cihlová kamna, užitečná pro milovníky destilace. Já se zblázním. Dále tady je jedna sada stolních kuželek a jedna šakovnice bez kostek na hru dámu. A celý tento seznam završuje vycpaný aligátor, úžasná ozdoba každého salonu, vhodný k zavěšení na stropě. Celý tento seznam ocenil půjčovatel na pouhé 3 000. Ať se stávne samou ochotou, hrdlo ze svědem. Svět neviděl takovouhle lichvu. Přece na to musím přistoupit. Drží mi už na hrdle a on to ví. Nezlobte se na mě, pane, ale jste na nejlepší cestě, jak se zničit. A co mám dělat? Hle, tam vede mladé lidi, lakota otců. Pak ať se někdo diví, že se nemohou dočkat jejich smrti. No, váš otec mě přímo ponouká k tomu, aby ho okradl. Uč mi ten seznam, ať se na to podívám ještě jednou. Ano, pane, je to mladík a je na tom tak zle, že je ochoten přijmout veškeré vaše podmínky. Jste jistě, že to není riskantní? Znáte jméno, rodinu a poměry toho mladíka? Ne, pane, ale jeho slova mě ujišťoval, že budete spokojen, až ho poznáte. Vím jen, že je z velmi bohaté rodiny, jeho matka již nežije a budete-li si to přát, jeho otec do 8 měsíců zemře. Bylo něco. Láska k bližnímu nám ukládá, pane Šimone, že bychom lidem měli činiti vždycky radost. No, samo sebou. No co to má znamenat? To je přece náš kmotr Šimon. A je to, že mluví s vaším otcem. Neprozradil jsi mě? Neřekl jsi mu, kdo jsem? Ale vy nějak naspět. Takže vám řekl, že je to tady? Ne, pane, já jim neřekl, kdo jste a kde bydlíte. Ale to nevadí. Co s nima můžete konec konců domluvit? Cože? No, to je ten pán, co si od vás chce půjčit těch 15 000. Cože, ty lokře to, ty se takhle trestu hodně spouštíš? Cože, tatínku? To vy děláte tyhle špinavé obchody? Ty se chceš ničit takovými půjčkami? Vy si chcete pomoci takovouhle lichvou? Ty se opovažuješ objevit se potom přede mnou? A vy se opovažujete objevit potom před lidmi? Nestydíš se takhle bezústně se vrhat do prostopášností, takhle beztrestně rozhazovat jmění, které tví rodiče nashromáždili po tu tváře? A co pak vám není hamba takhle se zostuzovat takovou lichvou? Takhle obětovat čest a jméno své lakotě? Takhle vylepšovat ty nejsprostší praktiky, které kdy vynalezli ti nejvykřičenější lichváři? Kdybys očí ničeho nevyzozí! A co je podle vás horší zločin? Půjčovat si peníze, které potřebujete poctivě, anebo krást peníze, které ani nepotřebujete? Zvanakárni! Dávat větší pozor na to, co si tropí. Přišla jsem. To vidím. Počejte, můžete zpátky. To stojí za všechny peníze. Musí tady s tou veteší mít někde pořádný sklad. Z toho seznamu se tady neviděl ještě ani jednu jedinou věc. A to je pan Šipera. Kde ty se tady bereš? A paní Frosína, co ty tu děláš? To, co všude. Míchám se do všeho a využívám svých malých schopností. Na tomto světě člověk musí využívat především vlastní obratnost. Lidem, jakož jsem já, nezbývá nic jiného, než využívat důchody, kterými je obdarovalo nebe, lstivost a obratnost. Máš něco s naším pánem? Mám. Zařizuji pro něj nějakou maličkost. A doufám, pěknou odměnu.
Jo, jak se jedná opět, se to seš na něj krátká. Ten jak se jenom podívá na někoho, kdo by mohl po něm co chtít, dostane psotník. A už je tady. Všechno je v pořádku. Ty můj božičku, vy ale vypadáte dobře. Zrovínka kvetete zdravím. Kdo? Já? Ale ovšem, takovou barvu jste neměl, co vás znám. Opravdu? Ale jistě znám jich dost, kterým je 25 a vypadají starší než vy. Vidíš to, Frosino? Je mi dobrých 60. Co to je 60? Květ života. Vstupujete do nejkrásnějších mužních let. Já vím, ale o 20 míň by mi bylo milejší. Ale s kořínkem, jako máte vy, to nemáte zapotřebí. Dožijete se 100. Myslíš? Ale jistě. Vydržte trošku. Zůstaňte tam. Rýha mezi očima. Rýha mezi očima ukazuje dlouholetost. Ty se vyznáš tyhle věce? Ale jistě. Čte mi ruku. Ale tu ne. Tu druhou. Čár života. Říkala jsem do 100. Do 120 tady budete. Možné. Poslyš, jak je to s tou naší věcí? A co je to zase za otázku? Už jste někdy viděl, abych se do něčeho pustila a ono se to nepovedlo. Zvláště na sňatky mám zázračné nadání. Jsem u nich pořád. Všechno jsem jim vylíčila. Zvláště matince jsem pověděla o vašich úmyslech stran Mariany. A matka odpověděla? I hned se zaradovala. A když jsem jí pověděla, že by vás moc a moc potěšilo, kdyby se její dcera dnes večer zúčastnila podepsání svatební smlouvy, i hned souhlasila a svěřila mi, abych jí sem doprovodila. Musím dnes tak jako tak vystavit večeři panu Anselmovi. Tak by se hodilo, kdyby se jí zúčastnila. Ale mluvila si s matkou o věně, které hodná dát své dceři. Řekla si jí, že se musí při takové příležitosti trochu zapřít a obětovat se. Bez žena si přece nevěstu neberem. Tato dívka bude mít 12 000 roční renty. 12 000 roční renty. Ale jistě, 12 000 roční renty. Jedna je od malička vedena ke střídmosti v jídle. Živí se výhradně sýrem, mlékem, salátem, jablky. A pak má odpor k veškerému přepichu, k drahým šperkům, šatům a ke kartám. Ta dívka je, jak známo, mladá. A mladí lidé obyčejně milují zase mladé. Mám strach, že muž mého věku se jí nebude líbit. No vidíte, a to je další zvláštnost, na kterou jsem vás ještě neupozornila. Jí se oškliví mladí lidé. Ona má slavost pouze pro starce. Kdo? Ona? Ale ovšem, kdybyste jí slyšel o tom mluvit, na mladíka se ani nepodívá. Oslněna je krásným kmetem a je přímo posedlá po brýle. To je pro mě plná novinka. To jde tak daleko, že se až stydím o tom mluvit. Jsem rád, že má takový vkus. Opravdu, já být žena na mladíka by mě neužil. Jaký to má smysl zamilovat se do mladíka? Kdo na nich co vidí? Mně je to nepochopitelné. Co pak je to možné, aby se ženská, která má všech 5 pohromadě, zamilovala do mladíka? No to já říkám pořád, vypadá jak nedosezená kuřata. Mají 3 fousky, zkažené žaludky. To je vidět, když se postaví vedle člověka jako jste vy. To je přece mužský. Tak Líbím se by ti? měl vypadat každý, aby se do něj ženská mohla zamilovat. Líbím Ano, se. jste okouzlující. Zůstaňte chvíli, natočte se trochu. Udělejte pár kroků.
mého věku. Chvála Pánu Bohu, nic není. Jen jarní heleny mě někdy trápí. Ale to nic není. Vám ta zahleněnost přímo sluší, takže to skutečně výborný. Co slyš? Mariana mě ještě neviděla, ani když jsem šel okolo. Ještě ne, ale jsem u nich pořád. Všechno jsem jim vylíčila jako na portrétu. Každou vaši dobrou vlastnost, jaká je to trefa vzít si vás za manžela. To jsi udělala dobře, no, to jsi udělala moc dobře. Pane Harpagone, mám na vás takovou malou prosbičku. Vedu totiž proces, který budu muset pro nedostatek peněz prohrát. Pro vás by to byla maličkost, kdybyste byl tak laskav. To jste neviděl? Jakou ta bude mít radost, až vás uvidí. Zvláště kalhoty jí uhranou. To jí zblázní. Ženich s takovými kalhoty. To je přesně podle jejího gusta. Mě opravdu těší, prosím. Dělala jsi velkou radost, ani nevím, jak se ti mám poděkovat. Jenom tu malou službičku, o kterou jsem vás prosila. Postavilo by mě to na nohy. Byla bych vám na do smrti vděčná. Musím ještě napsat nějaké obchodní dopisy. Pane, ujišťuji vás, že s větší tísně mi pomoci nemůžete. Někdo mě volá, musím běžet. Udav se a odolal všemu. Nic ho nezlomí. Ale já se nevzdám. Upozorňuji, jestli se během večeře něco ztratí nebo rozbije, strhnu vám to ze mzdy. Ale přece víte, pane Žábel, předu velkou skrnou, tohle je! Já mám vzadu velkou díru, pane, zrovna tam! Ještě! Se pěkně uzdi a ukazuj se hostům jenom ze předu. Ty si jdeš při servírování klobouk takhle na té skvrně. A ven! Mizero, ty budeš uvídat, co se sklidí ze stolu. Mladým dívkám sluší líp, než co jiného. Teď se pěkně uprav, abys mohla důstojně přivítat moji nevěstu. Přijde tě navštívit a pak tě vezme sebou na trh. Rozumíš? Ano, tatínku. A běž. Ty, synáčku, je laskavě na paměti, že živem z pouhé dobroty odpouštím, co jsi mi včera provedl, a nedělej na ní kyselé obličeje. Já bych na ní měl dělat kyselé obličeje, tatínku.
Bože, známe přece chování dětí, jejich otec se znova žení. Jestli chceš, aby ti zapomněl tvoji poslední ničemnost, tak ti radím, aby si přivítal co nejzdvořileji. Upřímně řečeno, tatínku, že bych měl radost z toho, že se má stát mou macekou, to tedy ne. Lhal bych, kdybych něco takového tvrdil. Ale pokud jde o zdvořilosti a roztomilosti, to se můžete spolehnout. Aspoň se o to snáš. Uvidíte, že si nebudete mít nač stěžovat. To uděláš dobře. Valére, pojď radit. A ty pojď sem, Jakube, tebe jsem si nechal nakonec. Přejete si mluvit se svým očima nebo se svým kuchařem? Jsem jedno i druhé. Chci mluvit s oběma. S kým mám před? S kuchařem. Račte sečka. Co je to za komedii? Račte mluvit. Odhodlal jsem se dnes večer uspořádat hostinu. To je zázrak. Řekni upřímně, vyznamenáš se? Jistě, když mi dáte hodně peněz. Šéfku, pořád jen peníze! Nic jiného nemají na jazyku než peníze, peníze a peníze! A zase peníze! Jen jedno mají v hubě peníze! Nikdy jsem neslyšel nestydatější odpověď, než je tato. Uvařit dobře za hodně peněz, to umí každý. Ale uvařit za málo peněz, dobře a hodně, to dělá kuchaře. No, na mou duši, pane správče, budu vám velmi povděčný, když převezmete tento úřad za mě a ukážete nám toto tajemství. Bez vás se tady v domě stejně nehne nic. A co potřebujeme? Ale tady pan správce vám ukáže, jak se za málo peněz uvaří hodně a dobře. Odpověď, když se tě na něco ptám. Kolik vás bude u stolu? 8 nebo 10, ale počítej 8, když se nají. 8 nají se i 10. Tak to máme 4 velké mísy, 5 talířů, entrés, To chceš nakrmit celé město? pečeně Lotře, chceš mě přivést na bizinu? a zelenina. Mluvíš, bídáku! Chceš, aby všichni pukli? Myslíš, že pán si zve hosty proto, aby je usmrtil jídlem? Řeší si něco o životosprávě, zeptej se lékařů, jestli je něco horšího než obžerství. A pravdu? Pamatuj si, Jakube, že tabule přeplněná jídlem je vražda. Podle pravidel starých filozofů máme jíst, abychom žili, a ne žít, abychom jedli. Výborně, to bylo skvěle řečeno. Pojď se, Matě, za to obejmu. To je nejkrásnější výrok, jaký jsem kdy slyšel. Máme žít, abychom jedli. Nebylo. Jak jsem to řekl? Člověk má jíst, aby žil, a ne žít, aby jedl. Slyšíš to? Který velký filozof to vyslovil? Teď si nespomenu na jméno. Napiš mi to, nezapomeň na to. Zlatým písmem vylískat krv v jídelně. Nezapomenu. A co se týče tabule, jen se na mě spolehněte. Udělej to. Budu rád, budu bez práce. A nezapomeň, aby tam byla taková jídla, co se jí moc nesní a hned zasytí. Třeba takové hodně tučné vepřové nožičky, nebo bobly se skopovem, nebo vařená sekaná s hodně mrtví. Spolehněte se na mě, pane. Kočár, připrav kočár, Jakube. A to se týká kočího. Račte mluvit. Musíš připravit kočár a koně, pojedeš do města na trh. S našimi koňmi, pane? Leda, že bych je nesl. Simulanti vždyť nic nedělají. To si myslíte, že když nic nedělají, že tak je nemusíš rád? Ale snad nebude tak zle pro těch pár kroků. Na trh a zpátky. Ne. Pane, ruka by mě musela upadnout, kdybych je měl šlehnout bičem. Jak chcete, aby táhli kočár, když se sotva vlečou? Řeknu sousedu Picardovi, aby je řídil, jako budeme bez toho potřebovat v kuchyni. Budu rád, ať zdechnou pod rukama někomu jinému. Jako dělá citlivého. No a pan správce zase důležité. Ticho! Já nemůžu tyhle pochlebníky ani cítit. Z kůže můžu vyletět, když slyším, co se o vás povídá. Mohl bys mi říct, Jakube, co se o mě říká? Mohl, ale to bych musel vědět, že vás to nerozlobí. Ale ani trochu. Ale já vím, pane, že vás to rozlobí. Ale vůbec ne. Naopak. No, tak když to chcete mermomocí slyšet, tak vám to řeknu na rovinu. Všude si z nás střílejí, že sloužíme zrovna u vás. Ale
Vy se budete zlobit. Jen povídej. Že si necháváte zhotovovat zvláštní kalendář, kde postní dny jsou vyznačeny 2krát. A že se služebnictvem pohádáte vždycky před výplatou, abyste jim nemusel nic dávat. A jste vykřičený po celém městě. A jináč vám lidi neřeknou, ne, než ta špína, ten krkoun, ten vydřiduch, pijavice, skrblík a lichvář. Ničema, pitové, hlupko zajma! Já jsem vám to čekal, že vás to rozmluví. A to si udělal, jak se se mnou mluví! Tak se mi zdá, že se vám ta vaše upřímnost nějak nevyplatila. Toho vám nic není, vy převandrovače. Smějte se, až vám někdo zmaluje záda. Ale milý pane Jakube, přece se nebudete zlobit. A už uhybám. Jen pozor. A zrovna ne. Cože? Víte, pane Knížhubo, že mám chuť vás práskat? Že s těmi vašimi polévkami jste jen ubohý kuchtí? Že mě ještě neznáte? Vy, že mě spráskáte jako psa? Já jsem to tak nemyslel. Jenomže já takové žerty nemám rád. A pamatujte si, že nejste vtipný. Rom do toho. Ode dneška už neřeknu ani slovo pravdy. Přišla jsem. To vidím. Pán je doma, Jakube? Jsem toho živým důkazem. Řekni prosím, že jsme tady. Aspoň k něčemu jsem tady. Tak, jsme tady. Je mi divně u srdce, paní Frosino. To asi z toho seznámení. Ale proč? Čeho byste se bála? Vy se ptáte, co pak si nedovedete představit, jak je člověku, kterému mají ukázat jeho šibenici. Ale jistě, dovedu si představit příjemnější způsoby smrti, než je pán Harpagon. No jak se tak na vás dívám? Vy neustále myslíte na toho Zlatohlávka, o kterém jste mi vyprávěla. Ano, nemohu se tomu ubránit. Těhle Zlatohlávkové, všichni jsou k pomilování a všichni na to řeší. A většinou jsou bez peněz. Proto je pro vás výhodné vzít si starého a mít z toho peníze. Potom, až zemře, tak si vzít toho mladého, pomilování a tím se všechno vyřeší. To je divné, čekat pro své štěstí na něčí smrt. Ale proč? Berete si ho přece pod podmínkou, že z vás učiní co nejdříve vdovu. Výslovně si to dejte do smlouvy. No to by byla nehorázná nestydatost, kdyby do 3 měsíců nezemřel. Už je tady. Pane Bože, ten vypadá! Frosino, ona neodpovídá. A nevypadá to na to, že by měla radost, že mě vidí. Jednak se ještě nevzpamatovala a
co pak jste kdy viděl, aby se taková dívka i hned svěřovala se svými city? No, to je pravda. Má drahá, má dcera vás zde přivítá. Vykonávám tuto návštěvu trochu pozdě, slečno. Naopak, slečno, předběhla jste mě, bylo mou povinností vás navštívit jako první. Je odporný. Co řekla? Že jste oslňující. Tak příliš vlídná, drahoušku. To zvíře. Úctivě děkuji za laskavost. Já to nevydržím. A tohle je syn. Prosino, to je on. No, tomu říkám náhod. Zdá se, že se divíte, že mám tak velké děti. A já se povolkou brzo zbavím. Abych řekl pravdu, slečno, toto jsem nečekal. Bylo to pro mě velké překvapení, když otec oznámil, co zamýšlí. Já vám, pane, mohu říct totéž. Překvapilo mě to stejně jako vás. Ale je pravda, slečno, že otec ani nemohl volit lépe a že mám zvláštní radost, že vás mohu přivítat v našem domě. Zároveň ale nemohu tvrdit, že bych byl nadšen z toho, kdybyste pojal úmysl stát se mou macechou. Oslovovat vás tak by bylo krajně obtížné. A dovolte, abych vám s dovolením mého otce řekl, že kdyby záleželo na mě, nikdy by k té svatbě nedošlo. To je ale opovážlivost takhle ji uvítat. Já mám-li odpovědět, musím říct si totéž. Nerada bych vás rozhněvala a nepřinutila mě k tomu okolnosti, nikdy nedám svolení k sňatku, který by vás mohl rozhněvat. Má pravdu, na hrubý pytel hrubá záplata. Omlouvám se vám za syna, má drahá. Je to hloupý kluk a neví ještě, co povídá. Ujišťuji vás, pane, že mě vůbec neurazil. Naopak, udělal mi velkou radost. Příliš vlídná, že ho takto omlouváte. On časem dojde k rozumu a uvidíte, že to bude co nevidět. Ne, tatínku, toho nejsem schopen. A úpěnlivě prosím slečnu, aby mi to uvěřila. Je to za drzost, je to čím dál tím horší. Ale snad na mě nechcete, abych zapřel své srdce. Chtěl bys laskavě změnit téma, nebylo toho už dost? Dobrá, když chcete, abych mluvil jinak, dovolte slečno, abych tu zaujal místo svého otce a vyznal, že jsem neviděl na světě tak krásnou ženu. Pomalu, pomalu. Ale vždyť tuhle poklonu pokládám slečně vaším jménem. Tak mám sám jazyk, aby se vyjádřil a nepotřebuji, abys mi dělal advokáta. Hej, přineste sem židle. Myslím, že bychom měli jet hned na trh, abychom se včas vrátili a mohli se věnovat zábavě. Ať hned zapřahají. Prosím, vy jste prominula má nejsplněnější. Když jsem se nepostaral před odjezdem o malé občerstvení. Myslel jsem na to, tatínku, a nechal jsem přinést několik mistinských pomerančů, citronů a kandovaného ovoce. Objednal jsem to na váš účet. Valere! Váš jsem se zbláznil, pane. Zdá se vám, tatínku, že toho bude málo? Slečna vám jistě promine. Ale to nemuselo být. Viděla jste, slečno, krásnější diamant, než jaký má otec na prstě? Je opravdu krásný. Musíte si ho prohlédnout zblízka. Jako by v něm zářilo světlo. Ne? Je nyní v rukou příliš krásný, nechte si jej. Můj otec vám ho dává darem. Kdo, já? Víte, tatínku, že si přejete, aby se ho slečna nechala na důkaz vaší lásky. Co? Znamení, abyste ten prsten přijala. Já ho nechci. Ale to nemyslíte vážně. Co pak nevidíte, že si ho nevezme zpátky? A se staknou! Vidíte, jak se zlobí? To by bylo... Už ani slovo. Prosím. Ne, prosím, neproste. Ničeho! Váš odpor odráždí. Bídáku! On se rozkůně, slečno, smilujte se nad ním. Vrahu!
Ale tatínku, já dělám, co mohu, aby si ho nechala, ale nechci si dát říct. A? Tatínek, děkuji vám, kupuje, slečno. On se rozkůmě, slečno, milujte se na ní. Jaké pak okolky, slečno, tak si ten prsten nechte, když si to pán tak přeje. Jen abych vás nerozhněvala, nechám si ho, ale zase vám ho vrátím zpátky. Pane, je tam nějaký muž a přeje si s vámi mluvit, Ať přijde jindy, teď nemám čas. ale říká, že je to otázka peněz. Omluvte mě, mám rád. Nechce vrátit. Umírám. Co je, tatínku, nestalo se vám nic? Ten ničím má jistě podplacet mými dlužníky, aby mi zlomil vás. Promiňte, pane, myslel jsem, Co tu chceš, Halonko? jen jsem vám chtěl říct, že koně nemají podkovy, pane. Pojďte ke kováři. A než ji okovají, tatínku, dovolte, abych se ujal role hostitele a doprovodil slečnu na zahradu, kde nám podávat občerstvení. Valere, pojď sem. Zachraň, co se dá. Spolehněte se na mě, pane. To můžeme vrátit. Ničema je tam drzí, že chce okrást vlastní otce. Eliško! Pojď sem, tady můžeme mluvit otevřeně. Bratr mi řekl, slečno, že vás má rád a já vím dobře, co člověk zkusí, když je na tom tak, jako vy. Přála bych si, slečno, abyste mi zachovala svou přízeň. Vy jste opravdu všichni k politování. Proč jste mi to neřekli dřív? Nehnala bych to tak daleko a zbavila bych vás zbytečných starostí. Prosím, no, a vy nám nepomůžete. Co je to zase za otázku? Vždyť přece víte, jak mám měkké srdce a když vidím dva mladé lidi, jak ve vší počestnosti, nedá mi to, abych nepomohla. Co pro vás mohu učinit? No, zkuste se zamyslet. Poraďte nám. Pokuste se napravit to, co jste sama způsobila. Počkejte, moment. Už to mám. Kdybychom sehnali ženskou, ne nejmladší, asi tak jako já, tak trochu herečku, jako já, která by dovedla zahrát dámu, nějaké šaty, šperky by se sehnaly, titul baronka, hraběnka z Dolní Bretaně. Že si ho jako chce vzít za manžela a nechá na něj přepsat všechen majetek, to by ho zlomilo. Má vás sice rád, ale peníze má raději. A potom, až svolí k podepsání vaší svatební smlouvy, ať si dělá, co chce, až zjistí, jak je to s těmi penězi té naší hraběnky. To je skvělý nápad. No vidíte, a zrovna mě napadá, mám jednu přítelkyni, která je pro tuto roli jako stvořena. Čák čekám, že nejde, jestli chcete. Když nemůžete vy, tatínku, doprovodím dám já. Ne, zůstaň tady. Můžou věc sami. Co ti chci? Poslyš. Nechme Macechu stranou. Jak se ti ta dívka líbí? To mi ta dívka líbí. Ano, její způsoby, její krása, její duch. No, tak. A to je všechno? No, upřímně řečeno, tatínku, dost mě zklamala. Je to vyložená koketa, ale pro mě je Maceka jedna jako druhá, rád nebudu mít stejně žádnou. Ale říkal jsi prvé. To řekl jsem jí prvé pár zdvořilostí vaším jménem, ale jenom kvůli vám. Ty by se do ní tedy nemohl zamilovat. Já? Určitě ne. Škoda. Kazí mi to plán, který jsem si vzal do hlavy. Když jsem ji tak viděl, začal jsem přemýšlet o svém stáří a napadlo mě, jak mě budou lidé pomlouvat, že jsem si dal mladou. Rozhodl jsem se, že toho nechám. Ale protože jsem dal své slovo, bych ji odstoupil tobě, kdyby ti nebyla tak protivná. Mně? Ano, tobě. Za ženu? Za ženu.
No, tatínku, podle mého vkusu zrovna není, ale abych vám udělal radost, tak bych si ji vzal, kdybyste si ji to přál. Tam jsem rozumnější, než si myslíš. Nechci znásilňovat tvé city. Odpusťte, ale kvůli vám bych si to násilí rád udělal. Ne, manželství bez lásky nemůže být šťastné. Ale ta se třeba dostaví až později. Vždyť se říká, že láska je až plodem manželství. Kdyby si v ní cítil aspoň nějakou náklonnost, řekl bych budiš, ale protože tomu tak není, vezmu si ji sám. Dobře, tatínku, když je to tak, musím vám prozradit jedno tajemství. Pravda je, že tu dívku miluji od prvního dne, kdy jsem jí spatřil, a že jsem vás chtěl hned požádat, abyste mi ji dal za ženu, a že mě o to odradilo jen to, když jste sám oznámil, jaké s ní máte úmysly. Byl jsi už někdy u nich? Ovšem, tatínku, Moc krát. na to, jak krátce se známe, tak ano. A přijala tě blídně? Velmi blídně, ale nevěděla, kdo jsem, proto jí to tak překvapilo. A vyznal jsi svou lásku a že si ji chceš vzít? Samozřejmě, její matce jsem to naznačil. A vyslechla tě? Velmi zdvořilé. A co na tě miluje také? Smím-li věřit tomu, co vidím, tak ano. To jsem rád, že jsem tomu přišel na kloub. To jsem chtěl vědět. Tak víš co, synáčku, teď je třeba, aby si ji pustil z hlavy. Okamžitě zanecháš všech úkladů od dívku, kterou si ucházím já, a vezme si co nejdřív to, kterou jsem ti učil. Cože, tatínku? Tak když to došlo tak daleko, tak vám oznamuji, že se nezdám lásky k Marianě. Ničemu, ty se opovažuješ les mi do zelí. Hůl, kde mám to hůl? Tady hůl. Co, pane, co se děje, co račte? Nebuďte směšný! Tiše, mladý pane, tiše! Tak se mluví vlastní moce. Rozčilujte se, pane. Já se nezdám! Co, je to váš tatínek? Tak ne. Ale vždyť je to váš syn! Ještě tak. Ale jeho. Znám nás rozsoudíš, Jakube, a řekne, že mám pravdu. Ale beze všeho, pojďte kousek dál, pojďte. Já jsem si je tu dívku a chci si ji vzít. O to ničemu je tak drzí, že ji miluje současně se mnou a chce si ji vzít, ačkoliv jsem mu to výslovně zakázal. To je chyba, to by neměl. Není to strašné? Máte pravdu. Nechte mě, já s ním promluvím. Zamiloval jsem se do mladé dívky. Ona mě také miluje a tatínek, aby mi to překazil, jí sám požádal o ruku. To je chyba, to by rozhodně neměl. Co pak může ve svém věku ještě myslet na ženění? Máte pravdu. Nechte mě, já s ním promluvím. To váš syn není tak strašný, jak jste říkal. Říkal, že se vám milé rád podá, i když s ním budete zacházet trošku líp. A když mu dáte za ženu nějakou jinou, hlavně, aby byla trošku k světu. Tu je jiná, si vybereme mimo Mariany, jakou bude chtít, tomu dávám úplnou volnost. Nechte to na mě. Tak tedy, řekl mi, že ho rozčílilo, co jste si k němu dovolil, a že bude souhlasit úplně se vším, jen když s ním budete zacházet trošku líp. Jakube, vyřiď mu, že mu budu až do smrti nejvěrnějším synem, jenom když mi povolí Marianu. Nechte to na mě. Ujednáno, souhlasí s vašimi návrhy. Vážně? No to je mi milejší, než nevím co. Hotovo, souhlasí úplně se vším. Zaplať pánu. Tak, pánové, račte se teďka domluvit, jste ve všem úplně zajedno. Jakube, za to ti budu až do smrti vděčný. Není záč, mladý pane. Dokázal jsi mi velkou službu, Jakube, a to ti patří odměna. Buď si jistý, že ti to nezapomenu. Odpusťte, tatínku, že jsem se dal tak strhnout. Nic nebylo. Slibuji, že ode mě dostaneš všechno, co budeš chtít. Ale já víc nechci. Dal jste mi Marianu a to je víc než dost. Cože? No, říkám, že mi dáváte všechno, když mi dáváte Marianu. To ti řekl, že ti dávám Marianu. Vy, tatínku? Co já? No jistě. Naopak, ty jsi slíbil, že se jí zdáš. Já, ale vůbec ne. No ano. Ne. Já se tě odříkám. Vydědím tě, já tě prokleju. Nechci od vás nic, ani to prokletí. To je dobře, že vás vidím, pojďte honem sem. Co se stalo? Tady to mám. Co? Číhal jsem na to od rána. Co to je? Pokladna vašeho otce. Zloději! Zloději! Chyťte zloděje!
Ukradli mě! Ukradli mi peníze! Co to mohl být? Co se s ním stalo? Kde je? A dělat, abych ho našel. Kam běžet? Kam neběžet? Není tam? Nebo tam? Kde to? Stůj! Kradminé peníze tady máku! To jsem já. To jsem nerozum. Nevím, kdo jsem. Kde jsem? Co mé drahé, ubohé peníze. Vzali mi vás. Ztratil jsem svou oporu, svou útěchu, svou radost. To by všechno skončilo. Jsem na světě k ničemu. Vás nemohu žít. Dokonáno. Nemohu dál. Umírám. Jsem mrtev, jsem pochován. Nikdo neřekne, kde jsou, nebo kdo by je vzal. Co říkáte? Nikdo tu není. Kdo to byl? Dobře si vyčíhal chvíli, kdy mluvím se svým ničemným synem. My jsme na policii. Já prohledal celý dům. Sluhy, dceru, syna, chceme! Je tu lidí. Každý se mi zdá být podezřelý. Každý se mi zdá být zlodějem. Co to tam slyším? To je zloděj. Smilujte se, řekněte mi to. Není schovaný mezi váma. Všichni se na mě dívají. Všichni se mi smějí. Všichni v tom mají prsty! Rychle pro komisaře! Všechny dám oběsit! A jestli nedostanu své peníze zpátky, pak oběsím sám sebe! Nedělám to dnes poprvé a kdybych měl tolik tisíc, kolik lidí jsem dal pověsit, vůbec bych si nestěžoval. Tak je to také v zájmu samotných úřadů, aby věci šetřili, protože jestli nedostanu své peníze zpátky, poženu soudy před soud. Říkáte, že v té skřínce bylo Rovných 30 000. 30 000. 30 000! Pište, písaři. Pozoruhodná krádež. Je to zločin! Koho podezíráte? Každého. A žádám vás, aby se zatřel celé město i okolí. A to by byla chyba. Nesmíme pachatele vyplašit. Nejdřív musíme mít nějaké důkazy. Hned sem zpátky! Zatím mu zapíchněte, opalte mu nohy, smažte ve vařící vodě a pověřte ho ke stropu! Koho, zloděje? Ale to celé, které vám posílá váš pan správce a které vám udělám tak, jak jste to ještě nejedl. To teď nejde. Víš toho pána? Teď se tě bude ptát na jiné věci! Elekejte se. Já vám nechci ublížit. U mě je vždycky všechno jako u másle. A pán to bude taky na večeři? Nesmíte před svým pánem nic zatejit. Co víš o penězích, které mi ukradli? Vám někdo ukradl peníze? Ovšem, že ničemu, já ti dám pověsit, jestli mi je nevrátíš.
Ale proboha přece ho netlučte. Vidím mu na obličeji, že je to slušný a poctivý člověk a že ho nemusíme hned zavírat, aby nám řekl, co budeme vědět. Ano, příteli, když nám řeknete, co budeme vědět, nic se vám nestane a váš pán se vám náležitě odmění. Ukradli mu dnes nějaké peníze a vy určitě něco víte. Tohle je příležitost, jak se pomstít panu správci. No když vám tedy mám říct, jak to je, tak si myslím, že to udělal váš drahý pan správce. Ale Ano, ten, kterému jsem tolik důvěřoval, právě ten, určitě, on vás okradl. proč si to myslíš? Myslím si to, protože si to myslím. Ale musíte nám říct, jaké máte indicie. Viděl jsi ho obcházet kolem místa, kde jsem je měl? Právě tam jsem ho viděl. A kde jste je měl? Na zahradě. A já ho viděl obejdovat na zahradě. A v čem byly ty peníze? Kazetě. Tady to máte. Já ho viděl s kazetou. A jak vypadala? Ne, tu vidíme, jestli je to ta moje. Jak vypadala? No ano, jak vypadala? No, vypadala jako kazeta. To se rozumí, ale popište ji trochu. No, byla to taková velikánská kazeta. Mě ukradli malou. No ano, ta tam byla taky, ale velikánská byla podle toho, co bylo v ní. A jakou měla barvu? Jakou měla barvu? No ano, jakou barvu? Jakou měla barvu? No, takovou divnou, jak se jí říká. Nebyla červená? Nebyla, šedá. Jo, ano, červená, tu jsem měl zrovna na mysli. Nejmenší pochyby. Je to ona. Pište, pane, zapište tu jeho výpověď. Bože, na koho se teď mohu spolehnout, na koho bych mohl přísahat. Protože myslím, že by byl schopen okrást sám sebe. Tak tam zrovna jde a neříkejte, že to máte ode mě. Pojď sem a přiznej se k nejčernějšímu zločinu, k nejhroznějšímu úkladu, jaký kdy byl spáchán. Co si přejete, pane? Dobře, ty se ani nečervenáš za svůj zločin. O jakém zločinu mluvíte? O jakém zločinu mluvím? Ty se ke mně večel schválně, aby si mě zradil. Pane, když už všechno víte, nebudu zapírat. Dávno jsem si s vámi chtěl promluvit a čekal jsem jenom na vhodný okamžik. Ale stalo se. A tak mi nezbývá, než vás snažně prosit, abyste se nehněval a vyslechl moje důvody. Přísahali jsme si vzájemnou věrnost a že se nikdy nezradíme. To je opravdu dojemné, pláči. Zaslíbili jsme se jeden druhému až na věky věků. Tak já vás rozvedu, nic se neboj. Nás rozdělí jedině smrt. Je poslední po mých penězích. Kam si ji dal, kam si ji unesl? Tady, pane, nikam neunesl, je pořád doma. Ty moje nejsladší kasičko. Tak ona není z domu? Ne, pane. Nedotkl se si? Já a dotknout se jí, na to je láska, kterou k ní plánu příliš čistá. Má lásku k mé kase. Nikdy bych se k ní nepřiblížil s takovou myšlenkou. Na to je příliš cudná a bezúhonná. Má kase je cudná a bezúhonná. Nic neposkvrnilo cit, který v mém srdci zažehly její krásné oči. Krásné oči mé kasy. Nebylo, Mluví o ní jako o své milence. nebylo lehké přemluvit ji a přimět její dívčí stud, aby se podvolil mému naléhání. Čí stud? Vaší slečny dcery teprve včera se vyjádřila, že se se mnou zasnoubí. A dcera se s tebou zasnoubila? Ano, pane, tak jako já s ní. Bože, ještě jedno neštěstí. Běžte, pane, běžte. Rána za ranou. Jedno horší než druhé. Pane komisaři, konejte svoji povinnost a zatkněte ho jako lupiče a svůdce. Jako lupiče a svůdce. Pane, ta jména mi nepatří, až se dozvíte, kdo jsem. O ty spustlice, ty dcero nehodná takového oce, jako jsem já. Zamiluješ se do prostého zloděje a za mými zády se s ním zasnoubíš. Ale spletli jste se oba dva, tebe zavřu doma. Dobře, ty budeš vyset na šibenici. Soud mě alespoň vyslechne, než mě odsoudí. Já se spletl, když jsem řekl šibenice, zažila tě do čtvrtí. Smilujte se, tatínku.
To byl on, kdo mě tenkrát zachránil před utonutím. Jemu vděčíte za život své dcery, kterou dnes... Já tě raději nechám tu topit. Zabývám vás vaší láskou ke mně. Nechci nic slyšet. Ať spravedlnost koná své. Co máš za ten výkaz? Já už se v tom ale vůbec nevyznám. Co se stalo, pane Harpagone, že se tak rozčilujete? Anselme, vidíte toho nejnešťastnějšího člověka pod sluncem. Když stojí zločinec, který se ke mně vetřel, aby mi ukradl peníze a zneuctil dceru. Co jsem Na smlouvu, kterou vy přicházíte podepsat, se teď nedá ani pomyslet. Co sem pletete peníze? Kdo o ně stojí? Vy si slovo, že se prý vezmou. Ale tahle záležitost se týká vás, pane Anselmo. Měl byste se tedy připojit k řízení proti němu a hradit soudní výlohy, abyste se... Nechci si nikoho brát násilím. Nečiním si nárok na srdce, které se už zadalo. Ale co se týče vašich zájmů, jsem ochoten je vzít za své. Tady pan komisař, žádný úředník neopomene nic, co jeho úřad vyžaduje. Vezmě to do kleští, poutejte a udělejte to hodně hrdelní. Nevím, jaký zločin chcete udělat z lásky k vaší dceři. Až se dozvíte, kdo jsem, tak vy budete první. Řeči, svět je dnes přeplněný takovými podvodníky, které nikdo nezná a kteří se vydávají za kohokoliv se slavným jménem. Nemáme zvyku chlubit se cizím peřím. Celá Neapol mi může potvrdit můj původ. Dejte si pozor, dovolujete si myslit, si myslíte. Mluvíte tady s člověkem, který zná celou Neapol a lehce vás usvědčí ze lži. Pane, jestli znáte Neapol, tak dobře víte, kdo to byl hrabě Tomas d'Alborsi. Ovšem, že vím, a málo lidí ho znalo jako já. A co je mi potom, jestli je to? Jenom teď mluví, uvidíme, co řekne. Řeknu, že to byl můj otec. On? Ano, Vy žertujete. Vymyslete si něco chytřejšího. říkám pouze to, co mohu dokázat. Vy si troufáte vydávat za syna Tomase d'Alborsiho? To si troufám. A jsem ochoten před kýmkoliv to potvrdit. To je neslýchaná drzost. Tak abyste věděli, je tomu víc jak 16 let, co muž, o kterém tady mluvíte, zahynul se ženou i s dětmi na moři. Když po převratu v Neapoli, jako mnoho jiných šletniců, odešel do vědanství. Tak, a teď zase, abyste věděl vy. Jeho syna bylo mu tehdy 7 let a jednoho sluhu zachránila španělská plachetnice. Ten zachráněný syn jsem já. Nedávno jsem se dozvěděl, že můj otec nezemřel a žije v tomto městě. Vydal jsem se ho hledat. A náhoda, že spíše prozřetelnost tomu chtěla, jsem zde spatřil slečnu Elišku a rázem jsem se stal otrokem její lásky. Kdo vám to může dosvědčit, že to není pouhá lež? Ten španělský kapitán, pečetní prsten mého otce, náramek, který mi dala má matka a konečně starý Pedro, který se mnou zachránil. Tak bože, líp než do jiný vám já dosvědčím, že nás neklamete. Z toho, co jste právě řekl, je mi jasné, že jste můj bratr. Jste má sestra? Sice se nezjistila, jak jsem slyšela o tom hospitálně. Maminka mi to snad 1000krát vyprávěla. Nikdy jsme už o vás a otci neslyšeli. Pane Bože, jaké jsou tvoje cesty? Ano, to já jsem hrabě Tomase d'Alborsi. Návrat do Neapole jsem považoval za nebezpečný, ale podařilo se mi prodat svůj neapolský majetek a usadil jsem se tady pod jménem Anselm. Je opravdu váš syn? No ano, Tak podám žalobu na vás. 30 000, které mi ukradl. cože? Můj vás ukradl? Máš pan syn? Kdo vám to řekl? Jakub. Ty jsi to řekl? Vždyť vidíte, že nic neříkám. Ale řekl to, pan komisař zapsal jeho výpověď. Co pak si myslíte, že bych byl schopen takové podlosti? Schopen nebo neschopen, já chci své peníze. Už se netrapte, tatínku, a nikoho neobviňujte. Vypátral jsem, jak je to s vašimi penězi. A dokonce mohu říct, že je dostanete zpátky, jakmile svolíte k mému sňatku s Marianou. Kde jsou? O to se teď nestarejte. Jsou na místě, za které vám ručím. Všechno závisí na mě. Sám se rozhodněte. Buď to mi dáte Marianu, anebo se rozloučte se svou kazetou. A nevzal z ní nikdo nic? Ani to nejmenší. Sám se rozmyslete. Její matka souhlasí. Vy ale nevíte, že nestačí jen její souhlas. Nebe by dalo bratra s nimi otce. Nyní musíte i jeho požádat o mou ruku.
Nebe, mé milé děti by vás nevrátilo proto, abych vám bránil. Tak pane Harpagone, no jistě uznáte, že mladá dívka dá přednost synovi před otcem. Tak dejte souhlas k obou svatbám tak jako já. Napřed si je svojí kasečkou. Vidíme ještě porušenou a v pořádku. Já nemám peníze, aby dal svým dětem výbavu a věno. A je to nic, já mám dost pro oba. Zavážete se hradit veškerá vydání spojená s oběma svatbami? No ano, no jste spokojen? Ano, ale necháte mi na svatbu ušít nové šaty. Platí. A teď se honem pojďme radovat ze štěstí, které nám tento den tak štědře nadělil. Počkat, pánové, počkat. Jen pomalu. Kdo mi zaplatí můj úřední výkon? Ale teď už se obejdeme bez něho. Jistě, ale nic, není zadarmo. Tak si místo poplatku vemte jeho a dejte ho pověsit. Jak to mám teda dělat? Zapravdu jsem byt a za lež mě oběsí. Ale no tak pane Harpagone, no víte, snad byste mu tu lež mohl odpustit, ne? Co vy chcete zaplatit panu komisaři? No ano, a teď milé děti, honem poběžíme k mamince, oznámit jí ty dobré zprávy. A já rychle ke své kasičce. Thank you.